to Skaleta? Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodlal říct. Henry mi sehnal právníka přes svýho šéfa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnější s ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu vy jste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Federální basa, zloději, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedné řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte. Co pak? Neumíš anglicky? No, já tě naučím. Tobě se to snad líbí, úchyle? Teď se zvedni a padej zpátky do řady. Makej. Hej, frére, nenutně to opakovat. Zpátky do řady. Tady zastav, otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete sakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali a my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umýt. A teď do řady za mnou. Vítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři ho, poplešouné. Fajn, tak do toho. Hej, ty debile, kurva, dělej, co se ti řekne.
Hezoune, pokud nebudeš dělat, co ti řekne, vrazíme tě do díry. Za mnou! Snažíš se mě nasrat? Vítej doma! Pádej dovnitř! Zásnou a držte huby, debilové! Jestli víte, co je pro vás dobrý. Tohle měl být můj domov na dalších 10 let. Vypadalo to pěkně na hovno a smrdělo to ještě hůř. Radši bych kličkoval mezi německýma kulkama v Evropě. Po 3 dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. Z kapitána Stouna bude jakékoliv násilí znamenat, že hledám Lea Galante. Dej mi kurva pokoj! A budou jim hrozit... Hele, hledám Lea Galante. Nevíš, kde bych ho našel? Dej mi kurva pokoj! Hele, hledám Lea Galanteho. Nevíš, kde bych ho našel? O tom jsem nikdy neslyšel. Hele, potřebuji si promluvit s Leem Galantem. Nemohl bys mi ho ukázat? Máš smůl. Den, kdy jsem hodnej na kretény, byl včera. Ale nikoho takovýho tady neznám. Proč ne? Ale co? Hele, hledám Lea Galanteho. Nevíš, kde bych ho našel? Neznám. Právě vám začíná šichta. Já tě znám. Ty seš ten skurvený Talián, co byl s Barbarou v klenotnictví. V téhle pekelní díře jsem kvůli tobě. Skončil si za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A poslal tě se, ty taliánská svině, abych se ti mohl pořádně odděčit. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Já tě zničím, tak. Tak pojď ty přerostlej demente. Ten tvůj jsem Tohle bude snažší, než když jsem rval brambory tvý mámě do prd. Ustup! Tak slyšíš mě? Od sebe! Vypadněte! Oba dva půjdete do díry! Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Zásnout! O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Jak dlouho ho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý si se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementeho chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neilla.
Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neillovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle nabídce nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Dneska budeme pracovat na protiútocích. Chci, aby s Pepe mu jednu napálil. Zkus mu jednu vrazit do té jeho velké huby. Uhybej úderu, jak jsem ti to ukázal. Pak využij setrvačnost a udeř sám. Fajn, chlapi. Tak do toho. Už seš unavený, chlapečku. No to na něj, Pepe! Nevystrkuj tu svou zatracenou bradu! Pepe, nezapomeň na práci nohou! Je dobré. No, podívejte se na to. Hej, máme bojovat nebo trénovat? Změna plánu, panáčku. Kluk má v sobě oheň, takže teď si budete cvičit proti údery oba. Fajn, Vito, zkus to udělat znovu. Tohle se může někdy hodit, co? Většina chlapů si toho ani nevšimne. Tady, Pepe. On není jako většina chlapů. Pěkně. Do prdele, to muselo bolet. Pěkně. Ještě dvakrát. Ještě jednou, Vito. Bang! Tak a je to. Učíš se rychle, chlapče. Fajn, chlapi. To by pro dnešek stačilo. Dobrá práce. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten buzerant Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5 000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo, tak o 5 000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva. Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luka co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. Nota, dalších 20. Dávej bacha, kam jdeš, Kvajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Wu. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Wu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře, tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Wu, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Žluťáci jsou rychlí, malí mizerové. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. No tak co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, že na ně máš. Hele, dostane Vito koláček štěstí, až toho Číňana sežere k snídani. Zmlaď ho! Rychle ho zmlaď! Tak kopni do něj! Kopni ho do hlavy! Takhle! Dej mu! Ten styl se musím naučit.
Měl víc cvičit. Zabij ho, pěstí do zubu, kolenem do boku, levačkou do krku, umláď ho k smrti, bij ho! Tak bouchej tak, rychlej, zleva a zprava. Dobré, moc dobré. Pozor, tvé kosti z těch brzomouka. Jeho mistr se bude. Bouchni, do zubů ho bij. To by se nestalo, kdyby použil styl tygra. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Hele, tady Vito má den volna, díky panu Galantemu. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Budeme ještě trénovat? Tak trochu, uvidíš. Dobré ráno, chlapče. Dobrý, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černých hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepeho před velkým bojem s O'Neillem. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak pojď. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Heleme se, skoro je mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. Doufám, že jste připravený prohrát i s požáry. Hele, ať prohraje nebo vyhraje, v životě se ten vůl nikdy tak nenadřel. Stará bába by mi naprášila víc. Ten tvůj Talián tady. Hej, Vito, ukaž těm mizeru. Má stejnou šanci vyhrát, jakože někdy budeme mít bráchu píly v domě. Spí při práci, jako vždycky. Neboj, Vito, máš ho tam, kde... Teď, Vito, chytni ho a teď máš šanci, chlapče. Doufám, že jste připravený prohrát i s požáry. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Hej, bacha zde! Co tady sakra děláte? Vy se tady snad hodíte navzájem péra! Pojď sem, Skeleto, máš návštěvu. Ahoj, Vito. Hej, Franky. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak jsi tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou?
Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze a sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dar. Vito. Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Tak jdem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumejou. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Pojď za mnou. Tady to máš. Ať se hezky plejskaj a pojď s sebou. Sklidněte se už, všichni! Aby jen si trochu protáhnu drobky. Ještě chvíli mě ser a předělám ti hubu na kaši. Jasný? Dobře, vy jste strašně nekulturní. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. Hele, tenhle je ještě špinavej. Vytrhni ho znovu. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve spíše. Padej, svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky, máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Máš moc hezký zvyk, krasavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Moje prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý nebo po zlý. Vyber si. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám s patákem. Takže to chceš po zlým. Je čas na zábavu. Mohlo to jít mnohem snáz. Oni to nedává čas.
Ještě. Kurva, to je hláč, co? Tak ho sundej. Ne, abys ho obráčil. Chci, abys vál. Hej, co se to sakra děje? A kde je Frank? Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Ne, to prd. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar. Šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Rád tě zase vidí. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádnej výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Znám vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Hej, O'Neilly. Jdu si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Pojď sem, Mařenko. Tak to asi nebude fungovat. Už máš dost. Tentokrát je bachaři nezachrání. Znovu silněji. Tentokrát tě dorazím. Pěkný pokus, Mařenko.
Stávej, ještě jsem s tebou neskončil. Teď už nebudu něžná. Máma mě fackovala z... Víc toho neumíš? Zkus to se mnou. Pojď sem, Mařenko. Tak to asi nebude fungovat. Znovu si... Pěkný pokus, Máma mě fackovala silně. Víc toho neumíš? Kurva, Fik, co seš tak rozčilený? Musíš se víc snažit, holčičko. Zkus to znovu. Tentokrát je bachaři nezachrání. Už máš dost? Drž hubu. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co ví to? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovodo a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou 3. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neschodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další 2 šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostý Malgor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej.